Vítejte u dalšího webináře Národního pedagogického institutu a projektu SIPO. Dnešní webinář má název 3D tisk přírodovědné vzdělávání a připravil ho pro nás lektor pan Tomáš Feltl. Dobrý večer, pane Feltle, dobrý den. Pana Feltla někteří z našich posluchačů z webinářů SIPO znají. Vy jste pro nás připravoval webináře k 3D tisku a modelování už v roce 2020. V webináři, co je to ten 3D tisk, jste se tenkrát zaměřil na možnosti a konkrétní využití 3D tisku v rámci výuky na všech typech škol. Webinář začínáme s 3D modelováním, tenkrát seznámil pedagogy s problematikou 3D modelování napříč předměty. Ale přesto, že už vás někteří znají, já vás na úvod stručně představím. Vy jste po studiích na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze se pohyboval v prostředí počítačových sítí a programování po nějakou dobu. Pak jste se ale z Prahy přesunul do Nového Města na Moravě na tamnější gymnázium Vincence Makovského za výukou biologie, chemie, IVT a programování. Na gymnáziu v Poličce se nyní věnujete výuce chemie a zaměřujete se především na problematiku výuky chemie s využitím moderních technologií a pomůcek. Já vím, že od počátku svého pedagogického působení se podílíte na zavádění interaktivních tabulí do výuky v přírodovědných předmětech, ale zároveň jste také autorem části výukových materiálů připravených v rámci projektu Experimentem poznání, zkráceně EXPOS, a také autorem materiálu k lepšímu využití interaktivní techniky ve výuce. Jste také jedním z organizátorů celostátní konference Počítač ve škole, ale věnujete se i vydávání elektronického časopisu pro učitele emol.cz. Tuším, že na něj přijde řeč v tomto webináři. Ale vy jste mě vyzval ke stručnosti, tak já se tady zastavím. Už jenom jeden dotaz. Pane Feltle, je to tedy 2 roky, o něco málo víc než 2 roky, co jsme se naposledy viděli. Vy jste představoval možnosti 3D tisku a modelování a já bych se vás chtěla zeptat, jestli vidíte nějaký posun za ty 2 roky, jestli od svých kolegů slýcháte čím dál častěji, když se tak potkáváte a vídáte o tom, že používají 3D tisk ve výuce, případně v jaké výuce, v kterých předmětech se to stává častěji. Nebo je to pořád rarita? Děkuji za tu otázku. Ono určitě k jistému posunu kupředu došlo, a to především na té úrovni hardwaru. To znamená, že řada škol je vybavená alespoň jednou, ale často i více 3D tiskárnami. No a teď se společně nějakým způsobem hledá to využití, to naplnění v rámci různých předmětů a přírodovědné předměty tam právě hrají, si myslím, docela významnou roli, ať už z pohledu právě té technologie, nebo i potom celé nové informatiky a těch věcí, co souvisí s informatickým myšlením. Ale bez dobrého kolegy na informatiku a ICT to asi ve školách nejde. Pokud přijde taková tiskárna do vybavení školy, tak to zřejmě bude chtít v první řadě někoho, kdo to za ICT a informatiku obhospodaří, a pak někoho z náruživých kolegů, kteří se toho ujmou ve svém předmětu. Rozumím tomu správně? Určitě částečně je to tak. Ono, některé školy se mohou vydat i cestou takových těch různých komerčních řešení, kde potom máte vlastně kompletní servis na úkor samozřejmě té ceny. Ono těch peněz zase není nikdy dostatek na školách, ale v zásadě ano, nejčastější ta cesta je přes ty různé reprapy, open sourcy, a potom je to vlastně v režii zaměstnanců té školy nebo nějaké blízké spřátelené firmy, která se o to stará a udržuje to. Takže i s tím je potřeba počítat a i v rámci tohoto úvodu, tohoto našeho semináře dnešního, tam k tomu mám takové krátké zastavení. Jak již bylo řečeno, my bychom se měli věnovat teďka zhruba hodinku problematice 3D tisku v přírodovědném vzdělávání. Já když jsem byl osloven tady s touhletou přednáškou, s tímto webinářem, tak jsem přemýšlel o tom, co vůbec všechno zařadit, o čem hovořit, protože něco už bylo řečeno v těch předchozích webinářích, takže nakonec jsem se rozhodl, že část přece jenom k těm obecným věcem zmíním, protože je možné, že je zde někdo, kdo nemá se s 3D tiskem zatím velké zkušenosti, tak aby získal alespoň nějakou představu o tom, co je ta nejčastější cesta na školách toho běžného typu, když se začne hovořit o 3D tisku a začne se 3D tisk využívat ve výuce. Nebude to rozhodně nějaké vyčerpávající
kurikulum, kompendium, úplně všeho, co souvisí s 3D tiskem a s přírodními vědami. Spíš bych se potom zaměřil v té druhé části na to ukázat, jak to může vypadat, jaké výstupy vlastně 3D tiskové se dají ve výuce přírodních věd využívat. A samozřejmě, že i na to, jakým způsobem 3D tisk je třeba potom vhodné zařadit do různých projektů a do takového třeba i toho konceptu STEM, kdy kombinujeme vícero věcí z těch našich přírodních věd dohromady. Jaké vůbec tedy 3D tiskárny na školách jsou? Protože když se budeme bavit o 3D tisku, tak samozřejmě první věc, která nás napadne, no tak my něco máme a můžeme to, co si někde přečteme, co se někde dozvíme, podíváme se na nějaké video, můžeme to přenést k nám do školy. To je první věc. Druhá věc potom, jakou strategii vůbec 3D tiskovou zvolit ve škole. Já jsem o tomhle už, jak jsem předeslal, trošičku mluvil, nicméně si myslím, že tady došlo k jistému posunu. Mám zpětnou vazbu z řady různých škol od kolegyň a kolegů, jak to probíhá u nich, vím, jak to probíhalo u nás, takže pár rad bych si tady dovolil na úvod dát. Zařadil jsem i tady odkaz na ten předchozí nebo předpředchozí webinář, co je to ten 3D tisk v rámci projektu SIPO. Takže pokud byste ho neměli někde vyhledaný, tak tady k němu máte přímo přístup. Když se řekne 3D tisk, tak první věc je, že my většinou vidíme jenom nějaké ty plastové výtisky, že se tiskne z plastu, takže z nějakých makromolekulárních syntetických látek. Nicméně, když se řekne 3D tisk v tom širším slova smyslu, tak se tiskne z kdečeho, nejenom z plastu, z kovu, ale i z jiných materiálů, jako z vosku, nebo z keramiky, nebo třeba ale i z betonu. Já jsem tady zatrhnul do oranžového čtverečku to, co je nejčastější právě v běžném školním prostředí. Je to tisk z plastu, z termoplastu, a to sice tou technologií FDM nebo FFF, záleží na tom, jakou tu zkratku použijeme, ale obé znamená v podstatě to samé. Takže tavíme plast a ten nějakým způsobem nanášíme. A tak vzniká ten budoucí objekt. Další technologie, která získává docela velkou popularitu i na třeba některých typech škol, je technologie SLA, stereolitografie, kde se vlastně polymeruje působením světla. Záleží na tom, jak je to celá ta technologie konkrétně, jak vypadá. Nejčastěji je to normální světlo, nemusí to být ani UV světlo. Tato technologie je založená nikoli na tavení materiálu, ale na polymeraci právě vyvolanou světlem. A je to technologie, která využívá takové polotekuté pryskyřice, takže není tam ten klasický filament. A popravdě řečeno, do školního prostředí zatím tato technologie do toho běžného školního prostředí mi nepřijde úplně vhodná. A to z mnoha důvodů, mimo jiné proto, že přece jenom ta nebezpečnost, řekněme, zdraví těch materiálů, těch koktejlů, které jsou tam používány, tak je na trošku jiné úrovni, na vyšší úrovni než u těch strun. Pardon. Takže když máme nějaký ten naši nějakou tiskárnu, tavíme materiál, nanášíme ho, máme nějaký model, 3D model, ten připravíme k tisku a následně tiskárna nanáší postupně vrstvičku za vrstvičkou, od spoda nahoru, až máme ten hotový objekt. Jsou takové dvě cesty. Asi u nás hodně rozšířenou tiskárnou na školách je tiskárna Průša I3, a to i díky tomu projektu Průša pro školy, kdy jste měli možnost získat vlastně 3D tiskárnu za nějaký projekt, který vypracujete v podstatě za symbolickou cenu nějaké jedné koruny. Takže na spoustě škol se pořídili tyto tiskárny
A nebo je to ta cesta čistě komerční, což je třeba ta tiskárna tady vlevo, tiskárna od Vysoftu, B3DED. Ní právě můžete mít kompletně servis a ta tiskárna v podstatě se chová jako další zařízení typu pro srovnání, něco, co dobře známe ze školního prostředí, třeba typu kopírka a 2D klasická tiskárna. To, co mám vlevo, si často, to znamená ten průša, to reprap řešení, to si musím většinou udržovat sám, ale jsou už i firmy vlastně u nás také, které se o to starají, nabízí ty služby školám, takže těch možností je stále více a více a opravdu nemusí to být. Nemusí to být o tom, že je tím zatížený učitel, nějaký správce, informatik a nebo někdo jiný z toho pedagogického sboru. Stručně jenom, co vůbec můžu od 3D tisku očekávat ve škole, tak každopádně je to nějaká motivace. Jo? Je to přece jenom pořád technologie, která není úplně zcela běžná, takže motivace tady je. Můžeme to právě hezky naroubovat na STEM, to znamená ta přírodní vědy, technologie, nějaké konstruování, ten engineering a matematika, všechno to hezky propojovat dohromady. 3D tištěné výukové pomůcky. To je další doména 3D tisku, právě vzhledem k přírodním vědám o této problematice se dneska budu bavit nejvíce. Je to i ale otázka třeba propojování informatiky a dalších oborů, výtvarné, hudební výchovy. Můžu vytisknout kde co, navrhnout kde co, počínají hudebními nástroji a končí nějakými sochařskými díly. Modely, žákovské modely v rámci výuky, pokud se snažíme 3D modelovat, ono to souvisí třeba i s tou výtvarnou výchovou a zase vlastně propojujeme výtvarnou výchovu a informatiku. Různé projekty, různé sočky, soutěže, tak tam také určitě uplatníme 3D tisk, různé konstrukční záležitosti kolem konstrukčních a robotických stavebnic a zase tam máme tu informatiku, programování, automatizaci, ale samozřejmě, že tam krásně dostaneme i přírodní vědy. Co se také osvědčilo a co už jsem také mnohokrát zmiňoval, vlastně náhrada nějakých zničených dílů, pokud něco zlomím, zničím, tak často sehnat ten díl je problematické, třeba i z toho důvodu, že je to něco, co už se nevyrábí, je to staré, ale přitom ta pomůcka velice dobře slouží ve škole, tak není problém takový díl namodelovat a vyrobit si ho. Včetně samozřejmě zase těch přírodních věd, takže nemusí to být oprava šicího stroje pro maminku nebo pro babičku, ale může to být oprava nějakého anatomického modelu, o nějaký díl, který tam právě chybí a který domodelujeme a tak to doplníme. V případě, že se začneme přímo věnovat té technologii, to znamená, že bychom si třeba chtěli vylepšit 3D tiskárnu nebo postavit vlastní 3D tiskárnu, což v rámci těch open source návodů v rámci toho, dá se říct, hnutí reprap, je k dispozici, je těch návodů k dispozici celá řada, tak je to zase vlastně postup o příčku nahoru na další úroveň a klidně, pokud máte aktivní žáky, tak si můžou dělat různá vylepšení a přímo potom si zkusit postavit vlastní tiskárnu. Různé další věci, medaile, odměny, do nejrůznějších soutěží, ať už meziškolních, nebo v rámci třídy, nebo mezi třídami. To je také věc, kde se velice dobře 3D tisk uplatňuje. A zase se tam dá vlastně trošičku dostat i ta problematika přírodních věd, protože pokud budeme dělat nějakou soutěž ve třídě třeba s dětmi v rámci přírodovědy, no tak odměnou může být model buňky jako přívěšek na klíče a podobné věci. Propagace školy, různá loga, propagační předměty, zase tam můžeme propašovat takhle i ty přírodní vědy, protože proč třeba jako přívěšek s logem školy by nemohl být třeba schematicky nějaký hormon nebo nějaká látka.
kofein třeba, nebo serotonin, hormon štěstí, hormon dobré nálady a podobně. No a v neposlední řadě teda ještě, kde se může 3D tisk uplatnit, což bývalo hojné v začátcích, to znamená zhruba tak před těmi 7-8 lety, když jsme začínali s 3D tiskem na škole, a to sice, že se na nás obraceli z řad veřejnosti různí zájemci o vyzkoušení té technologie a dokonce si zvykli někteří, že opravdu, když mají doma něco rozbitého, tak se to dá vlastně opravit. Takže studenti namodelují ten patřičný díl a vlastně vytiskne se to a dá se to zpět do provozu. Taková věc, která může být mixér nebo nějaký pant k nějaké skřínce nebo kryt na zářivky jsme dělali a dělali jsme toho spoustu za tu dobu. Já jsem sliboval něco k té strategii. Tady je pohled do naší laboratoře 3D tisku, což je takový kout v rámci studovny, který je vlastně volně přístupný studentům. Souvisí to s tím, že pokud chceme 3D tisk nějakým způsobem dostat mezi žáky, no tak jim musíme zpřístupnit 3D tiskárny. Což bývá trošku problém, zvlášť na těch nižších úrovních našeho školství, protože ne každá tiskárna vám umožní jaksi bezstarostně nechat ji stát a neobávat se, že děti dojdou k újmě, protože hřeje to, je tam 220-230 stupňů Celsia, můžu se o to popálit. Tak některá řešení třeba zrovna tady, takové ty krabicovité tiskárny, to jsou ty tiskárny od Weissoftu, ty IDčka takzvaně, tak ty umožňují provoz opravdu jaksi v režimu zcela bezpečném, protože jakmile se tam pustí tisk, tak ta tiskárna se uzamkne a vlastně nemůže se do ní vstoupit, až ten uživatel, který dotiskne, tak poté si otevře tu tiskárnu a vyjme si výtisk a připraví tu tiskárnu zase pro případného dalšího zájemce. Takže není to úplně jednoduché, jak vlastně nastavit ta pravidla, a určitě je to jedna z překážek, jak potom šířit tisk dál, protože pokud máte jednu tiskárnu a máte ji někde v kabinetě a je problém se k ní dostat a zatěžuje vás to, co by takového toho jako správce té tiskárny, no tak to s tím 3D tiskem nejde tak rychle, jak bychom třeba chtěli. Té strategii určitě, když byste zvažovali, co pořídit, tak mělo by to být co nejjednodušší technické řešení. Opravdu takové jako v uvozovkách samovysvětlující blbůzdorné vůči žákům, ale i učitelům. Mělo by to být bezpečné, odolné. Ideální je, když máme nějaký systém monitoringu, protože ono se k tomu přidá i, že si žáci budou tisknout svoje věci a teďka jakým způsobem k tomu přistoupit. Ze začátku necháme je tisknout zdarma, posléze budeme vyžadovat nějaké poplatky, jak to budeme účtovat, jak to vůbec budeme monitorovat. No a samozřejmě vždycky musíme řešit nějaké servisní záležitosti. Vedle toho technického řešení podstatné jsou i lidské zdroje, takže asi bude potřeba nějaký správce, nějací pomocníci, ideálně z řad žáků. Jak to bude v případě pedagogů, kdo se připojí, kdo začne 3D tisk využívat hned, kdo později, jakým způsobem to propagovat takzvaně ve sborovně, jak se proškolit a tak dále a tak dále. A samozřejmě je tam ta otázka té motivace. Takže co mě donutí k tomu, abych začal nějakou takovouhle technologii využívat. Možná si říkáte, že to je zbytečné tohleto zmiňovat, když se máme bavit o přírodních vědách, ale ono, jakmile začnete s těmi žáky něco s 3D tiskem dělat, ať už v chemii, biologii, zeměpisu, fyzice, ale třeba i všech těch dalších předmětech, tak zjistíte, že ono prostě bez tohohle toho to nejde. Potřebuju mít funkční 3D tiskové zázemí, protože když zadám studentům, žákům úkoly a oni pak nemají, kde je vyřešit, kde je jakoby dotáhnout, kde je vyrobit, a ani já jako učitel nemám, kde vlastně to, co si vymyslím, co bych chtěl, tak nemám možnost nějakým způsobem relativně rychle vyrobit na té 3D tiskárně, no tak
to vyzkouším jednou, dvakrát a řeknu si, no jo, ale ono je to pracné, ono to zabere, já to připravuju 3 měsíce a pak to využijem v 1 hodině. Má to smysl? Myslím si, že smysl to má, ale chce to právě na začátku uvažovat tady tu strategii. To znamená, jak vůbec ten 3D tisk budu do výuky nasazovat, jestli to bude taková otázka jaksi jednoho nadšence, anebo, nebo to zkusím nějak naplánovat a zapojit do toho co nejvíc lidí. Tak, 3D tiskárnu máme. Budeme předpokládat, že jsme nějak vybaveni. Když budu jako přírodovědec chtít začít, no tak musím zjistit, co máme, jak se to používá, jak, v jakém režimu provozu to u nás na škole funguje a na koho se mám obrátit, na koho se mají obracet studenti. No když 3D tiskárnu nemáme, no tak to bude trošku delší cesta. Popřemýšlet, co, jak, proč pořizovat, kolik do toho můžu investovat a další věci. Každopádně musím v obou případech zvažovat nějaké financování provozu. Budu potřebovat pořizovat materiál tiskový, počítat s nějakou tou údržbou. Když se teď přesuneme už konečně k těm přírodním vědám, čistě k přírodním vědám, tak asi nejlepší ukázkou toho, jak 3D tisk může promlouvat do naší výuky, tak jsou nejrůznější pomůcky. Proto já jsem se dneska zaměřil právě na ty pomůcky z těch hlavních 4 odvětví, oborů, biologie, fyzika, chemie, geografie. Ale samozřejmě, že to nemusí být jenom takhle předmětově, ono to tak nakonec dopadne často, že to není úzce předmětově směřováno, ale že to je spíš otázka nějakých vazeb a vztahů mezi více předměty. Takže různé takové ty projekty školní, ale třeba i mimoškolní, soutěžní a je potřeba brát tu technologii jako opravdu něco, co je další možnost, kterou můžu zapojit, přidat ji k nějakému tomu kartonu, petlahvím, prkínkům, pilkám, hřebíčkům, vrutům, lepidlům. Prostě to, co bych dělal třeba s žáky v rámci nějakého postaru řečeno pracovního vyučování třeba, no tak najednou tam mám ještě k tomu 3D tisk. První věc, oprava nějakých pomůcek, náhrada zničených pomůcek. Já tady mám několik ukázek. Jedna je třeba tady z měřícího systému PASCO. To je tenhle ten obrázek vlevo. Je to vozíčková dráha, je tady takový držák, který drží fotobránu. Takže pokud ten držák ulomíme, tak musíme pořizovat nový držák, ale jde to udělat i jinak. Můžeme použít 3D tisk. Já se teď poprvé přepnu tady na svůj demonstrační klopu. Nicméně asi všichni si dokáží představit prostě plastový kus, držák, do kterého přišroubuju jiný díl fotobránu a vlastně takhle mám opět funkční dráhu. Stejně tak, jako tady různé třeba v tom pravém horním rohu, to jsou zase nějaké ty masky pro pádový žebříček, pro nějaká měření rychlosti, zrychlení. A náhrady třeba zničených dílů v nějakých chemických stavebnicích nebo různé rozšíření. A co se týče tady toho obrázku, tak to je vlastně stojánek, který vám udělá ze siloměru, ať už vernieru nebo paska, tak vám udělá vlastně takovouhle miskovou váhu. Opět zase všechno vlastně vyřešeno 3D tiskem a pár několika šroubky, které koupíte běžně v železářství. My jsme se věnovali tomuhle tomu tématu 3D tisku a levným výukovým pomůckám vlastně v roce 2015 v jednom takovém tematickém čísle toho časopisu EMOL, kde je vlastně z každého toho oboru vybráno něco. Takže tady v prezentaci posléze máme
některé ty věci. Pokud by vás zajímaly, tak něco z toho ukážu, ale můžete se na to podívat i na to, jak se vlastně vyráběly tyhle ty pomůcky, jaké problémy třeba přitom nastaly, na co bylo potřeba dávat pozor, tak se můžete podívat do toho časopisu. Ono to vypadá, že je to poměrně stará záležitost, když si vezmete rok 2015, nicméně na poli právě těch modelů, přípravě k tisku a toho vlastního využití se toho zase tolik nezměnilo. Co může být trošku zarážející, je doba tisku. Pokud s 3D tiskem nemáte nějaké zkušenosti, tak 3D tisk prostě trvá poměrně dlouho. Takže když budeme vyrábět tady model bakteriofága, tak doba tisku toho jednoho setu vlastně byla 2 hodiny 28 minut. Náklady vycházely zhruba na 75 korun, ale do těch nákladů byla započítána vlastně energie, amortizace tiskárny, náklady na materiál. Takže ta skutečná jakoby cena, kterou třeba zaplatíme za tiskový materiál, to znamená za ten takzvaný filament, na tu tiskovou strunu, tak je samozřejmě na trošku jiné úrovni. Navíc od té doby, teda roku 2015, se změnily samozřejmě ceny všeho možného, ale na druhou stranu se snížily výrazně ceny 3D tiskáren, takže vlastně ta cena, když jsme to propočítávali, tak ona v podstatě vychází obdobně jako v tom roce 2015, ty náklady na ten jeden model. Takže jak vypadá bakteriofág? Mám tu model, který jste tam viděli na tom obrázku, vytištěný. Je tady takhle bakterie, která je samozřejmě v nepoměru velikostně k tomu bakteriofágovi. Je to schematické vlastně znázornění toho, jak dochází k té infekci bakteriální bakteriofága. Proto vlastně ten otvor, proto možnost ukázat, jak ten bakteriofág vlastně nasedá na bakterii. Uvnitř té kapsidy je tady tyčinka, která představuje DNA, a je tady i samozřejmě čepička, kterou to můžu zavřít. Takže potom to funguje tak, že když si tam šikovně tu tyčinku dám, tak mi ani nemusí propadnout a propadne až poté, to s tím trošku zatřepu. Teď se mi to nedaří zrealizovat. No, ale určitě si dokážete představit. Je takovýhle názorný model pomůže právě tomu pochopení, jak to celé funguje. Když už jsme u bakterií, tak je spoustu pěkných modelů bakterií, ale nemají detaily na sobě. Takže tady třeba vidíme, to můžu ukázat, to bude lepší tady. Tadyhle vidíme model bakterie, která je vlastně dodělaná, dozdobená v uvozovkách o ty různé části pomocí 3D pera. Takže ten základní korpus, to tělo té bakterie je vytištěné a potom 3D perem jsou dodělávané další části. Takže dá se zase využít třeba i 3D per, pokud je máte, zase na některých školách už mi kolegové hlásili, že pořídili 3D pera a mohou vlastně využívat 3D pera nejenom ve výtvarné výchově, ale třeba i právě u takovýchhle dodělávek různých modelů. Další biologický model, různé anatomické modely. Tady, když se podíváme, tak ten model je srdce ze tří částí. Není tam řez skrz komory, ale zase těch modelů najdete celou řadu. Co často u těch anatomických modelů je potřeba trošku domyslet a dodělat, je, jak to bude držet pohromadě. U těch komerčních modelů bývají kolíčky, to jsou ty starší, u novějších magnetky, takže i když třeba máte nějaký vybraný set takovýchhle modelů někde z internetu a chcete si je vyrobit,
tak je dobré třeba zadat žákům, aby ty modely upravili, udělali tam nějaké šachtičky na magnety, aby to potom drželo všechno pohromadě. Zase jak to vypadá potom v reálu, tady je zrovna, jsou zrovna tyhle ty tři díly, vidím, co kde odstupuje, co kde je přivedeno a třeba i klopně, tři cípy, tadyhle dva cípy, že opět dá se využít. A cena takového výtisku, když ho ještě uděláte trochu menší, což potom stačí do těch jednotlivých třeba pracovních skupin, když to rozdáváte žákům, tak bude hluboko pod cenou toho skutečného komerčního modelu. Skutečný model taky nevyjde na takhle, ne skutečný model, ale skutečné srdce, třeba jo, vepřové nebo hovězí srdce také nevychází draho. A je to samozřejmě ještě lepší cesta, ale asi nebudete kupovat 10 třeba pro 10 pracovních skupin. Tak, další tady je ukázka mitochondrie. Já bych to možná přeskočil. Řez mitochondrií, takový plátek uříznutý z mitochondrie. Do fyziky tady setrvačník. Opět tady je vidět třeba, jak se hezky dá zkombinovat několik vytištěných dílů, potom musíte slepit dohromady, takže to zase nějaká dovednost, kterou ti žáci musí zvládnout. Autíčka, k ním se dostanu. Další fyzikální pomůcka, mídlová raketka. Zase jednoduchá tohle vytisknout, to je tenký předmět, takže za chvilku máme vytištěno, můžeme jich vytisknout spoustu a můžeme si hrát třeba i někde na výletě, pokud máme sebou mídlo. Různé stavebnice molekulové do chemie. Tady třeba i v takovém provedení, že to je vhodné pro handicapované. Je to vlastně celé děláno v takovém tom haptickém stylu, že tam jste schopni spočítat částice v jádru. Nějaké bílkoviny, tady třeba protilátka typu IgG, imunoglobulín. Pipeta, k ní se ještě dostanu, ukážeme si. Reliéfní globus taky si ukážeme. Povodí taky tady máme. Připraveno státy Evropy, tak to jsme v geografii, taková hezká skládanka, nebo chcete-li teda v zeměpisu, taková skládanka. Tak, a já bych se teď dostal právě k té kameře a spíš všechno ukazoval, než takhle skákal a promítal. Tak, co jsme viděli? Tady, to jsme viděli tak. Biologii, takže jdeme trošku na chemii. Jedna z takových pěkných chemických pomůcek, ale zase je to spíš takový projekt, jsou to atomy. Atomy ostatně můžeme jít asi sem, to bude lépe vidět. Tak, atomy. Tohleto jsou atomy, které jsou vygenerované na základě počtu, zadaného vlastně počtu protonů. Ono je to takové, že to vlastně, když se to vytiskne, tak získáváte takovýhle model, že se to dá takhle jako roztočit a trošku to jako připomíná teda ten elektronový obal, že ty elektrony se tam nějak pořád pohybují. Sice to nereflektuje to, jaká je ta skutečná pravděpodobnost výskytu elektronů v těch různých místech. Nicméně na tom, když se začíná s chemií a začne se hovořit o atomech, tak je to docela hezká pomůcka a dá se to spojit právě s tím, že se na tom děti seznamují i s 3D tiskem a s tím, jakým způsobem můžeme generovat a vytvářet 3D modely, takže na tohle zrovna existuje takový skript vlastně, kde si zadáte protonové číslo a ono vám to vygeneruje tenhle ten 3D model a vy si ho jenom připravíte k tisku a vytisknete.
Co často potom s těmi modely je vhodné udělat, je nějaké dobarvení. Takže tady potom vidíte, že elektrony jsou takhle natečkované vlastně normálním lihovým fixem černě. Takže to byl projekt, kdy vlastně celá třída měla rozdělenou část periodické tabulky prvků. Každý měl nějaký atom, nebo někdo si vzal dva atomy a učili se, jakým způsobem vlastně vygenerovat takovýhle model a jak ho vytisknout. Fyzika, tak to jsem si tady připravil, takovýhle zlikvidovaný, trošku poničený projekt. Na něm je vidět třeba, že když se pustíte do něčeho konstrukčně obtížnějšího, takže i ten tisk nemusí dopadat vždycky nejlépe. Tady třeba se dlouho ladilo, že bylo potřeba vytisknout to tak, aby to bylo co nejlehčí, tato vrtule. To ale znamená tisknout jenom jednu vrstvu a není jednoduché odladit tu přípravu tisku tak, aby prostě to bylo dokonale vytištěné, protože tohle je balónkový vrtulníček. Ty lopatky jsou utrhané, teda, jo? Ale ve skutečnosti tady připojíte balónek nafouknutý a vzduch proudí do těch lopatek, tudy uniká ven a roztočí tu vrtuli. Takže ta vrtule se roztočí a jak postupně, jak si balónek se zmenšuje, tak vrtule letí i s balónkem. Nemám tady bohužel kameru, na kterou bych to ukázal a v nějakých videích jsem to nenašel, že bychom to měli zaznamenáno. Je to prostor ke spoustě různých optimalizací, jak by ta vrtule měla vypadat, jak to udělat, aby se to lépe tisknulo. Podobně. Tak, pojďme na geografii. Tam jsem říkal, že se můžeme mrknout na ten projekt, který trošku zazoomujeme, tady se nevejdeme. Tohle je okolí Poličky, kus Svratky s přehradní nádrží Vír. Polička by byla někde tadyhle v těch místech. Je to samozřejmě nataženo v té ose Z, aby to vypadalo plastičtěji, ale kolem výřezu toho terénu je vlastně ohrádka a odtok Svratky. Takže dá se vlastně takovýhle model, dá se do něj nalít voda, dá se udělat déšť, ideálně ještě, když to obarvíte modrou potravinářskou barvičkou, je to hezky vidět a můžete sledovat, jak ta voda odtéká z krajiny, jakým způsobem vlastně kde zůstává. Tyhle ty modely všechny se dají vlastně generovat online zase, takže stačí přístup k internetu, vyberete si z okolí své školy a můžete si vlastně hrát s takovýmito úkoly. Na pršení třeba se osvědčilo používat tady tubu od Celasconu, udělat si takové pršítko, malně díra ve spodu, naplním tou obarvenou vodu a simuluju potom déšť a koukám se, jak to odtéká. Tak to jsme měli ukázku na geografii, takže pojďme zpátky k biologii. Různé ploché skládačky. To jsou taky pomůcky, kteréžto jsou mezi učiteli populární, protože rychle vytisknete. Vytisknete rychle a tudíž je můžete vytisknout zase pro všechny. Tady bychom skládali řez mozkem jednotlivé části mozku. Je to dobarveno. Je to dobarveno takovými fixami, že mu 3D tiskaři vřele doporučují. Jsou to vedle, už je tady někde hledám. Tohle fixky od Edingu. No a je asi 12 barev.
No, jsou to v podstatě, je to podobné jak takové ty acetonové fixy, co máte třeba jako popisovači někde na zboží v nějakém skladu, akorát, že tyhle jsou právě takhle různě pestrobarevné přes všechny možné barvy a dá se to použít právě, když potřebujete něco takhle nabarvit, zvýraznit. A zase i tím barvením vlastně si řadu věcí ti žáci mohou lépe, následně lépe představit a zafixovat, protože s tím modelem nějakým způsobem pracují. Není to prostě jenom něco, co jim předložíte, ale oni ho dotvářejí, oni s ním pracují, takže ho vlastně tvoří. Chemie. Periodické tabulky prvků. Tak, spoustu chemických pomůcek je směřováno na periodickou tabulku. Periodická tabulka, prvky, různé vlastnosti prvků, takže tady je třeba tisk v několika patrech, je to takový ten postupný vícebarevný tisk, je to periodická tabulka, která nějakým způsobem znázorňuje v té zetové ose elektronegativitu, takže které prvky budou spíše radši anionty, které budou radši kationty, pokud udělají iontovou sloučeninu. No a vidíme, jak to roste vlastně od toho rohu od francia až tady k fluoru. Takovýchhle velkých tabulek můžete mít několik, ale potom se nabízí také to vzít takové tabulky menší a dát studentům za úkol rozpoznávat, co ta, která konkrétní tabulka v té zetové ose asty znázorňuje. Tohle je zrovna aktivita od kolegů z Přírodovědecké fakulty. Stojí za ní mimo jiné, teda, nebo tuším, že hlavní osoba, která za ní stojí, je kolega Míka. Takže to jsou různé periodické tabulky. Pokud by vás zajímaly periodické tabulky, je k tomu potom i tady k těmhle těm malým mají kolegové pěkný pracovní list, který zase propojuje i vlastně geografii s vlastně vrstevnice, význam vrstevnic, potom následně tady s tímhle významem těch sloupečků v rámci periodické tabulky a nějakých vlastností v ose Z. Autíčko jsem sliboval, že ukážu reaktivní pohon, takže klasické autíčko, těchto autíček také naleznete spoustu, zase se to dá brát jako projekt, zvlášť pro ty menší, kdy optimalizují třeba dojezd toho autíčka, takže velikost trysky, jak vůbec ta tryska bude vypadat, kam se ten balónek bude nasazovat. Balonek potom nafoukneme a autíčko necháme jet. Co se třeba řeší i zase, jak je to hezky v rámci toho stemu s konstrukcí, tak když nechám takhle 3D tištěná kolečka, tak to autíčko bude klouzat a bude různě zatáčet a uhýbat, takže zase nějaké gumové obutí z nějakých gumiček a podobně, zase to věc, kterou můžou žáci vymýšlet. Tak. To byla fyzika, globus, ten taky sliboval. Reliéfní globus, vytištěný a slepený ze dvou polovin, krásná to pomůcka, protože tady jsou vidět opravdu detailně i mořská dna, takže se tady dá najít lecos. Včetně toho, když se podíváte na Evropu, že Anglie je opravdu součástí toho kontinentu. Tak teď, no, takže když se tam podíváte, jak tady vyčnívá, je ukazovátko. Tadyhle. No, že to je vlastně všechno propojené s tím evropským kontinentem. Takže to je takovýhle pěkný 3D globus. Patrně odložím globus. Oho. A něco pro malé, tady mám dál poznámky. Tak.
Takže když budeme na nějaké nižší úrovni, první stupeň třeba základní školy, tak můžeme vyrábět i takovéhle různé věci. Tady máme takového tyranosauříka, který ale je současně kolíčkem, takže zmáčkneme ho, můžeme s ním něco přichytit tou tlamou tady. Takových zvířátek zase najdeme celou řadu, takže když budeme hovořit třeba právě o vymřelých dinosaurech, tak určitě se stavíme celou paletu kamarádských dinosaurů, kteří se do sebe budou moct takhle zakusovat. Do chemie modely různých sloučenin, už malých nebo velkých, můžeme vytisknout nejrůznější modely. Opět dneska z databází těch molekulárních struktur můžeme stáhnout lecos, nemusíme to tudíž modelovat, jenom si to stáhneme přímo v podobě, abychom to mohli rovnou dát tisknout. A můžeme srovnávat tady zrovna benzen třeba s cyklohexanem a s dalšími organickými látkami, jak to vypadá, proč je tam ten tvar takový či onaký, úhel, délka vazeb a další vlastnosti a parametry té konkrétní látky. Jo, ještě tady mám poznámku. Samozřejmě, že můžeme i složitější sloučeniny, takže třeba nějaké bílkoviny. No a tady, když se podíváme sem, tak tohle to je molekula inzulínu. Jo, už hezky vystřihnutá, takže tady máme vidět hezky disulfidické mustky. Zase je to vlastně nabarveno těmi fixkami. Jo, helixy, list, beta list jeden tady. Pěkný model jednodušší bílkoviny. Můžeme mít i samozřejmě složitější bílkoviny, jako byl příklad tam v té prezentaci, jak jsem rychle procházel, tak třeba právě nějaký ten imunoglobulín nebo v podstatě cokoliv, co si najdete v nějaké té databázi. Z chemie ještě různé stojánky, takže další příklad. Nemám stojánek na zkumavky, no tak si ho prostě vyrobím. Nechám studenty navrhnout nějaký stojánek podle toho zrovna, jaké zkumavky máme. My jsme třeba dostali ze zrušené laboratoře poměrně hodně zkumavek, ale neměli jsme stojánky, do kterého by ty zkumavky pasovaly, takže vyrobili jsme sadu stojánku. Ukázalo se, že teda vhodnější je dělat to potom z překližky s využitím vyřezávacího CO2 laseru, ale první pokusy byly teda z plastu a taky to jde. Jednoduché různé pomůcky, jako třeba tady, když se hovoří o barvách, zase třeba fyzika, ale klidně i výtvarná výchova, skládání barev, taková jednoduchá káča, kde mám několik vytištěných terčíků s různými barevnými vzory. No a když tu káču roztočím, tak kamera mi tady hezky klame teďka, jo, ale pokud byste na to koukali nikoli přes kameru, ale rovnou svým okem a nebylo tam to omezení v té snímkovací frekvenci, tak byste viděli, že třeba tady bych měl vidět šedou, takovou šedavou, protože to je celá duha. Tady se nám ta duha pořád projevuje. Takže zase jednoduchá fyzikální výtvarná pomůcka, stačí chvíli a máte vytištěno pro 10 skupin ve třídě. Já říkám pořád 10, protože já je často spojuju po trojicích, takže taková ta skupina třech po 30 lidí ve třídě, tak mě to vychází akorát na 10 skupin. Velká skládačka, jo, to jsem vám chtěl také ještě tady ukázat. Jak jsem mluvil o té možnosti vlastně vyrobit si model z terénu, model terénu vlastně z čehokoliv, tak můžeme vyrobit, potom když to nasekáme, tak můžeme vyrobit krásnou třeba celou Českou republiku jako velice detailní reliéfní mapu. Já ji tady teda nebudu skládat, jenom ukážu chvíli. Jo, je to
Je to x dílů, ještě dva tady mám tohle věci, už se mi to sem nevejde. Je fantastické opravdu, co všechno tam je vidět. Jo? Kde jaká říčka, kde jaké údolíčko, různé zvlnění, vrcholy. Třeba, když tady koukám, je České středohoří. No to zase souvisí s těmi reliéfy, protože i potom třeba, když jedete někam, nevím, na nějaký výlet z žáky, nebo máte nějaké kurzy letní, nebo kurzy zimní, tak vlastně můžete připravit nějakou sadu takovýchhle map a nechat žáky, aby s tím pracovali, aby to třeba zorientovali podle reality v terénu, aby uvažovali o tom, jaké bude převýšení u nějaké túry a porovnávali to s mapou, vidí tam ty vrstevnice přímo. Zase těch možností použití, využití je celá řada, každého napadne určitě něco trošičku jiného. Tak, fyzika. Tady mám další věc, na kterou nemám zapomenout. Ve fyzice, když se hovoří o kmitání, tak se prodávají takové různé sady pružinek. Ty sady bývají poměrně nákladné, drahé a vy si můžete vlastně vytisknout takovéhle, zase je to parametrické, můžete si zvolit různé stoupání, různý průměr, takovýhle slangově řečeno udělátko na namotání pružiny. A protože jeden z plastů, z kterého se tiskne, PLA, vám vlastně změkne a stane se tvárným, ne, že by se rozpustil, ale dá se takhle natočit do toho udělátka, tak změkne vám ve varné konvici. Takže vy si dáte uvařit vodu, na chvilku do toho namočíte ten filament a natočíte to na takovýhle přípravek a máte vlastně pružinu tlačnou, tažnou, podle toho, co zrovna potřebujete vyrobit, a můžou si to vlastně vyrábět žáci nebo žáci jednoho ročníku pro ten jiný ročník, pro nižší, pro vyšší, a ti potom zase studují vlastnosti té pružiny a učí se na tom něco kolem právě třeba kmitání pružiny. A mně pomalu dochází čas, já tady vždycky koukám do toho sešitu, co všechno jsem si tady napsal, že bych měl vám ukázat. Takže já ještě vyberu pár věcí a pak bych ještě něco ukázal k těm projektům a to by asi tak bylo všechno. A tady tyhle moje úvahy doufám, že potom organizátoři vystřihnou z toho finálního videa. Tak, státy Evropy, skládačka, tak to jsem za geografii ještě, to jsem vlastně taky neukazoval. To tam bylo jenom na tom slajdu. No, zase takováhle, tohle je jeden ten set, kde mám vlastně státy Evropy. Asi každý si dokáže představit, že to samé bych mohl mít z papíru, tak jako jsme to mývali před příchodem 3D tisku, akorát, že tam teda to musíte vystříhat. Když si to vytisknete na nějakou předlohu, tady vám to ta tiskárna rovnou vyrobí v tom tvaru, v těch tvarech, a druhák ten papír nevydrží tolik jako ta tištěná záležitost. Takže tohle to je podstatně trvanlivější než stříhat to z kartonu nebo z nějakého tušího papíru. Schémy ještě pipetu jsem sliboval, jo, takže pokud chcete zase žákům ukázat, jakým způsobem se odměřují třeba malé objemy, samozřejmě není to klasická laboratorní pipeta automatická s výměnými špičkami, kde se dá nastavit konkrétní objem. Tady si musím trošku pohrát. Mám tady nějaké prstýnky na šroubovici, kterými můžu teda ten objem taky ovlivnit. Jo, ale je to i taková zase hezká výzkumná úloha třeba na statistiku, jak jsem schopen jak si opakovat 20 mikrolitrů třeba, když budu pipetovat. No, jestli to bude každá kapka stejná, jaké chyby se tam dopustím. Stačí k tomu zase jenom trošku přesnější váhy. Přesnější váhy dneska nestojí tolik zase, aby se nedali pořídit, pokud to nebudete pořizovat teda od nějaké firmy, která prodává laboratorní váhy, a koupíte si třeba váhy
nějaké váhy zlatnické, takové ty váhy malé na diamanty, které vám měří na váží vám na tisíciny gramů, tak už si můžete si hrát a takové váhy vám vyjdou na nějaké 100 koruny maximálně. My jsme kupovali za 250 korun tyhle ty zlatnické nebo šperkařské malé váhy. Takže pipeta. A rakety ještě, to už je projekt. Ještě, jo, želvušky, projekt. Tak, želvušky, projekt. Tak půjdeme na ty projekty. Takže třeba takový projekt, tohle je vykrajovátko na cukroví. Když se to vykrojí, co to je? Je to želvuška. Želvušky, vigráda. Tady jsou takové menší želvušky, které si pak můžou žáci vzít. Protože se vytisknou rychle, jsou malé. No, každý může mít svoji želvušku. Takže pokud se budeme bavit o těchto super, super zajímavých organismech, které vydrží prakticky všechno, tak máme žákovské želvušky, můžeme to propojit s nějakou činností, budeme pést perničky želvuškové a samozřejmě, že potřebujeme nějakou větší želvušku, na které se zase dá ukázat, že 3D tisk je technologie, která dokáže vyrobit jinak nevyrobitelné. Tady vidíte, že ta želvuška v sobě má klouby, takže se s ní dá hýbat, dá se s ní pohybovat. No, je to taková pěkná velká želvuška. Oblíbená věc, která už probíhala na mnoha školách, dokonce i meziškolní soutěž byla u nás taky tady, různé katapulty, fraky, jak kuličku vymrštit, aby doletěla co nejdál. Tak tohle je třeba takový malý katapult, který je tištěný a jenom 3D tištěný, vlastně nic jiného tam není, skrut tady namáhá přímo ten materiál 3D tiskový, že můžeme natáhnout, zacvaknout a vypálit. V dnešní době zase není problém točit slow motion videa, sledovat letící kuličku, znázorňovat trajektorii, rychlosti, zrychlení. No, takže opět jako 3D tisk plus spoustu dalších a dalších věcí, které jsou spojené třeba právě s vytištěným katapultem. To asi už můžeme přeskočit. Tohle asi taky. Rakety, ještě rakety. Tohle je taková malá raketka, nicméně teda funkční 3D tištěná raketa. Dá se do ní dát koupený raketový motorek chemický. Když se vyzkouší, že to opravdu funguje, ta raketa odstartuje, letí, ze slow motion videa uděláme nějakou analýzu, jaké je tam zrychlení, tak můžeme přemýšlet o tom, že uděláme větší raketu a projekt pokračuje a do větší rakety už budeme chtít vložit nějaký telemetrický modul, takže třeba něco takového. Do kontejneru v té raketě je to z Arduina a z akcelerometru, plus je možné tam samozřejmě přidat barometr, teploměr a další čidla. Je to otázka pár korun, tenhle ten modulek konkrétně za ním stojí kolega Martin Locker z Rychnova nad Kněžnou. Jo, logování funguje potom na SD kartu tady, takže ta raketa není nějak jako spojená s žádným pozemním střediskem, ale data se vyhodnocují až po přistání. Tak, ještě mi tady zbývá nějakých 10 položek, ale už bych to ukončil, tady to ukazování. Já doufám, že jako inspirace to snad stačilo. Pokud ne, tak v rámci diskuze pak můžeme pohovořit o tom, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, jestli to nějak splnilo vaše očekávání, nebo naopak vůbec ne.
Čeká nás nějaké takové shrnutí, závěr, co v těch přírodních vědách teda od 3D tisku můžeme očekávat, k čemu to vůbec je dobré. Určitě často můžeme názorněji lépe zobrazit, znázornit něco složitého, těžko pochopitelného, ale může to být taky zábava. Motivace, určitě ten 3D tisk, vždycky v těch pracovních týmech se většinou rekrutuje někdo, kdo je takový ten technicky zdatnější, kterého třeba baví to tisknout a optimalizovat ten tisk, ale ty želvušky ho zase až tak neberou. Takže ta motivace funguje u někoho, někoho zase baví ty želvušky, takže tam to funguje po té biologické stránce a je hezky vidět, prostě, že ten tým může být různorodý a že to může fungovat dohromady. Problémové úlohy určitě, to je vlastně to, co jsem říkal, že ta technická dimenze, rozdělení rolí jednotlivých. Samozřejmě i individuální práce, právě když už vyrobím nějaké pomůcky, tak to nemusí být nějaký dlouhý projekt, kdy něco dávám dohromady, ale může to být otázka opravdu pomůcky, kterou rozdám v hodině, budeme si s ní hrát 10 minut, něco si na tom ukážeme, něco na tom pochopíme, pak to zase vybereme a pokračujeme jinak. Mezipředmětové vztahy. Určitě mezipředmětové vztahy tady se přímo nabízí. Jo, viděli jste to při tom, jak jsem bral ty objekty a říkal, budeme péct třeba ty perníčky, no tak jako proč ne? Jo, proč ne propojit biologii a nějakou takovouhle kuchyňskou činnost? Levné netradiční pomůcky, projektová výuka v duchu STEM a samozřejmě to rozvíjení povědomí o 3D tisku jako takovém, jako o technologii. Protože ono potom opravdu není vzácné, že přijde někdo a řekne, aha, vy máte ty 3D tiskárny, vy jste schopni tohleto vyrobit, já jsem to viděl u dcery, nebo já jsem to viděla u syna, nešlo by tohle upravit. Jo? Takže vlastně vy díky těm dětem šíříte vlastně povědomí o 3D tisku i dál mezi širší rodinu. Pokud vás tady to povídání zaujalo, tak my nabízíme celou řadu různých akreditovaných seminářů a workshopů. Takový úvodní je 3D tisk jako nástroj učitele, seznamte se, kde právě máte možnost nejen se seznámit s 3D tiskem jako technologií, ale máte možnost právě i si osahat ty modely, vyzkoušet si něco z té výuky v roli žáků, v roli učitele, něco si postavit, něco si sestavit, odnést si to a případně to používat dál. Další kurz je 3D modelování a 3D tisk. Seznamte se. 3D modelování, 3D tisk pro pokročilé, ale také třeba 3D tisk ve STEM výuce. No a pokud by někdo toužil si postavit 3D tiskárnu, tak máme i workshop stavba, provoz a údržba 3D tiskárny. To je tedy naše nabídka. No a nezbývá, než abych vám všem poděkoval za pozornost. A pokud jsou nějaké dotazy, tak samozřejmě máme nějaký čas ještě, protože organizátoři říkali, že nemusím skončit po té hodině. Takže pokud bude někdo chtít diskutovat, tak jsem k dispozici a rád, když budu vědět, rád odpovím. Když nebudu vědět, zkusím zjistit. Tak čtu tady. Prosím, zopakujte typ bezpečné tiskárny. Ty tiskárny, které teda my také máme částečně ve škole v té naší 3D tiskové laboratoři, tak jsou tiskárny od Vysoftu, eSoft, B3DED, je to brněnská firma, ona má takové velké tiskové řešení pro 2D tisk, takový ten jako management a správa tiskáren, kopírek a možná to na školách používáte, poměrně hodně je to rozšířeno na školách a do toho systému jde zařadit také 3D tiskárny. Problém samozřejmě je tam s tou cenou, jo, takže pokud píšete třeba nějaký projekt, tak se vyplatí to zvážit. Nicméně jsou tam vždycky nějaká pro a proti. Jo.
Pokud by vás tohle téma víc zajímalo, klidně napište, nebo se můžeme setkat, kdybyste chtěli zamířit na konferenci Počítač ve škole, tak tam jako každý rok budu já i s mnoha kolegy 3D tiskaři, takže tam můžeme potom podiskutovat a můžeme si říct třeba, jaké výhody spatřujeme v tom řešení ED a naopak, jaké výhody jsou v těch reprapech, těch open sourcech. Ono je dobré nějak takto zkombinovat, jo? Takže mít něco víc na to hraní, ale pak mít něco, co můžu vystrčit opravdu i na tu chodbu klidně a nechat to studentům volně přístupné. Takže eSoft, B3D, ED, mají celý portál, mají tam i výukové lekce, jo? Takže je to řešení, které se snaží přinést i ty materiály, máte tam i videolekci, nějaké návody, pracovní listy, takže usnadnit práci učitele s nasazením 3D tisku. Jo, bohužel už i na průšově najdete některé projekty odfláknuté. To je pravda. Ono, já jsem se tady nechtěl zabývat tím, kde byste našli ten konkrétní model, protože to by zase vydalo na další hodinu ještě si povídat o tom, kde ten model stáhnout. Pokud 3D tisknete, tak asi znáte Thingiverse, nicméně třeba i Průša, on má svůj portál Printables teďka přejmenovaný a ne všechno, co najdete, je dobře tisknutelné. Ostatně o tom také píšeme u některých těch modelů v tom dvojčísle časopisu EMOL, v tom 3D tiskovém dvojčísle. Volně se to dá stáhnout v PDF-ku, takže klidně na emol.cz se podívejte. Myslím, že to bylo dvojčíslo 3-4. Tam najdete, stáhnete si PDF-ko, můžete se podívat. No, takže tam některé ty typy, triky jsou, třeba co s tím modelem udělat, aby se dal lépe vytisknout a podobně. Zase, pokud vás to zajímá víc a chcete se do toho pustit, tak si musím přihrát tu polívčičku, protože si myslím, že ty kurzy, které děláme, se snažíme dělat opravdu tak, aby to bylo od učitelů pro učitele. Takže vás zvu, prostě přijďte k nám na kurz a tam si to vyzkoušíte. No, tam vyzkoušíte, zjistíte, co a jak. Právě i práci třeba s těmi poškozenými modely, jak je opravit, co vůbec nemá cenu tisknout, jo, jaká tam jsou různá úskalí. Ono to pak souvisí hodně s 3D modelováním, když se chcete pustit do 3D modelování. Autíčko, jo, to super autíčko je z Thingiverse. Jo, takže pokud zase budete chtít, tak klidně mi napište na ten e-mail závěrečný. Tady někde, pardon, si pamatuju číslo toho snímku, tady. Třeba na gymnaziální e-mail nebo na ten redakční e-mail, to už je úplně jedno. A já vám pošlu přímo ten link, kde odkud je tohleto autíčko. Ono tam taky byl trošku nějaký problém s těmi kolečky, ale ono často prostě nějaký problém se vyvrví. A ono je to vlastně i správné, jo? Protože když to potom dáte těm dětem, tak oni zjistí, že je potřeba o tom přemýšlet. A řada věcí prostě není dotažená a oni můžou vlastně ty věci dotáhnout. Takže třeba udělat jiná kolečka, jiné osičky, zkombinují víc materiálu, něco je plastové, něco je dřevěné, někde použijou kovové šroubky. A já osobně si myslím, že to je správně. Že vlastně nás to učí nepoužívat 3D tisk ve všech případech, ke všem účelům, ale zamyslet se nad tím, kde to má smysl a kde už třeba ten smysl až tak, kde už to tak smysluplné není. Jo, tady někdo doporučuje fixy, super. Mapačer. Mapačer je u nás, to jsem dělal já, takže ta velká mapačer je na EMOLu. Na EMOLu. Pokud chcete teda, pokud tam ještě jste, tak my máme na EMOLu sekci 3D modelů, která je tak trochu mrtvá jako všechno ostatní kolem EMOLu, protože nám nějak tak přispěvatelé postupně odpadli. Kdybyste se někdo chtěl přidat, tak budeme jedině rádi. A tady někde, jo, tady je velká reliefní mapa Česka.
Mám udělané i Slovensko, ale ještě jsem ho pořád se nedokopal ho sem dát. Jo, takže tady vlastně vidíte tu sestavenou mapu potom, jak to vypadá. Já bych se s vámi se všemi rozloučil. Díky za pozornost, díky, že jste přišli. No a pokud budete mít nějaké zajímavé zkušenosti, ať už dobré nebo špatné, s 3D tiskem ve výuce, tak vás zvu, přijeďte s příspěvkem na konferenci Počítač ve škole. Tenhle ten rok to bude 20. ročník, příští rok už 21., takže když to nestihnete teďka, protože to bude před Velikonocemi, tak to určitě stihnete na ten příští rok a budu se těšit někde. Naschledanou.